Husí kůže nikoli poprvé, nikoli naposledy, protože ta atmosféra, která v Edenu je, je skutečně fantastická. Už hodinu před zápasem velký počet míst byl obsazen. Slávisté si trošku i dělali legraci, protože v době, kdy fotbalisté Barcelony nastupovali na rozcvičku, tak ti, co tady byli, zpívali Slávisté, dejte jim bůra, trocha nadzásky na úvod dnešního velkého fotbalového večera. Zápas desetiletí začíná. Tady už je David Hovorka, který se tady vrací do základní sestavy po těch zdravotních problémech. Teď ale pozor na chybu, kterou udělal Ševčík. Je tady Artur. A velká šance a v ní Lionel Messi. Třetí minuta zápasu a Barcelona vede 1-0. Při svém druhém vystoupení v Edenu dává čtvrtý gól. Byla to akce, kterou vlastně Lionel Messi zahájil, protože on vystihl pět stančů, posunul míč Masopustovi a tady se rozebíhá Souček. Jako první tam byl Piqué, ale ještě Olajnka může centrovat. Na druhé straně Bořil, ale nedostal to ani na zpracování a na zakončení. Vypadá to, že Slavia pomalu odhazuje respekt, což kvituje také domácí trenér. Ševčík teď otáčí na levou stranu a Slavisté mohou do pokutového území. Střílený centr, velká šance, obrovská, ale není to gól. Perfektní práce od Ševčíka, pak na to navázal Bořil. Je potřeba říci, že i Jaroslav Zelený to myslel velice dobře, chtěl to trefit do protipohybu Ter Stegenovi, ale ten se přesouval paradoxně tak pozdě, že vlastně tam žádný volný prostor nebyl. Barcelona je stále nebezpečná a navíc teď je u míče Messi. Utekl Olajnkovi, ale na Hovorku nevyzrál. A opět to tradiční gesto Davida Hovorky. Teď už Slavia opravdu je v zápase. Samozřejmě proti Messimu musíte hrát občas na velké riziko. Nakonec centr, který si našel Piqué, ale ještě pálí Bořil. Tady je Coufal. Masopust. Hovorka. Vrací Masopustovi. Masopust je v šanci. Na poslední chvíli ho zastavil Griezmann. Tohle už je hodně zbržené. Griezmann. Messi. Opět Suárez. K němu se přiřítil Coufal. Ještě De Jong a Kolář. Piqué nezakročil dobře. Masopust. Zase vedle. Ale zase se ukázalo, že to jde tentokrát pochybení v zadních řadách Barcelony. Velkou chybu tam udělal Piqué, Ter Stegen se natahoval. Ti Slávisté měli hlavu nahoru, tohle byla půle, která měla smysl. Škoda chyby v úvodu utkání. Lionel Messi je autorem jediného gólu, ale zasloužený potlesk teď vyprovází se Šívadé. Pravdou je, že Slávisté si připsali v prvním poločasu víc šancí než Barcelona. Kdo by to byl před tímhle zápasem čekal? Stanču. Tady je rozeběhnutý Masopust. Ukázal si zpracovat a velká šance pro Bořila. Je to gól! Slavia srovnává kruk na 1-1. Bořil na hrotu, to je známka gólu, to platí letos v Lize mistrů. Jako zkušený mazák naběhnu. Bodílko, běžte slavit 1-1. A fantazie od Masopusta, který na sebe navázal tři hráče, věděl, co se děje vedle něho. Šlo to ještě přes nohu Jordiho Alby, ale to zakončení bylo nejlepší, jaké mohlo být. Kladenský nárt v praxi v podání a střelce Jana Bořila. Ale právě paradoxně podobný způsob zakončení pro golmana velmi těžko čitelný. A teď díky tomu Bořil vyzrál na Ter Stegena.
ale slávisté zase rozleptali rozehrávku. Stanču! Jordi Alba do náběhu, zastavilo Masopust a bylo to s faulem. A následovat bude podle všeho i žlutá karta. Lionel Messi skenuje budoucí dění v pokutovém území. A nacentruje tam, kde slávisté mají své hráče, ale nakonec ten balón záhadným, strastiplným způsobem zapadá do brány. Ale tady to měl na noze Olajinka. A ještě tam byla navíc teč. Možná to bude dokonce označeno i jako vlastní gól. A byl to Olajinka, od kterého se ten míč odrazil směrem do branky. Takže dvakrát smůla pro Petra Olajinku. Konec Stančů v centr, Souček! Těsně nad. A práce Probořila, který v lize dal všeho všude v kariéře 4 góly. 3x proti Příbrami, jednou proti Liberci. Ale v lize mistrů je to jiný příběh, i když také rány umí rozdat. O tom nebudeme polemizovat. No, loket do břicha, tohle nebylo úplně fair od Jana Bořila. Situace, která nevyhlížela optimisticky, vybojoval míč pro domácí, ten už je nasměrován do vápna Olajinka. Jedna klička, jenže pak byl Olajinka zavřený, tohle bylo nedovolené, bude se kopat proti brance Barcelony. A tribuna sever touží. Niko Stančo už je pryč, nicméně na tyhle situace přišel jiný kalibr. Se dopustí Hušbauer. Rozehrávka nakrátko proti noze, jenže tam byl kontakt navíc. Ještě Coufal může hrát po té, co neuspěl Bořil. Slávisté skutečně teď v 10 nalezli na Barcelonu a mohou do pokutového území. Připravený Marc-André Ter Stegen. Barcelona tohle přežila. Jordi Alba. Teď to ale Kudela špatně odhadl a je tady Messi. Messiho střela, Kolář připravený, další fantastický zákrok. Tak kolik navíc? 5 minut. Také to nalilo pozitivní emoce na tribuny, ale Barcelona se na chvilku zmocnila míče. Ale mělo to jepičí život, takže Bořil a jeho dlouhý out. Ševčík, Tecl a opět slavistická vlna jde dopředu. Ale tohle bylo příliš ambiciozní a Piqué si na tuhle variantu počkal, ale na Piqueho si pro změnu počkal Olajinka. Tecl. Hušbauer. Bořil. Na druhé straně se hlásí o pozornost Soufal, Piqué. Další centr Bořila a hlavička, ke které se domácí nakonec dostali, ale Ter Stegen s ní neměl žádný problém. Počkal si na jeho zamýšlenou kličku do protipojebu. Ševčík a šance pro Hušbauera! Nečuvaný míč, tohle bude ještě roh. Na to přežil Jindřich Trpišovský, přežil, takže se bude dívat na poslední standardní situaci dnešního zápasu. Hušbauer, ne, teď mu poslední standardka nevyšla. Slavia zase podala úžasný výkon, ale má prázdnou nůši bodů. Za tohle, co dnes sešívaní předvedli, si zaslouží jen a jen chválit a tohle mohlo být Hušbauerovo razítko na 2-2. Katalánci z Prahy odjíždí opět s vítězným skóre, ale směrem do odvety, která přijde velmi rychle za 14 dní. To je pro Slávy velmi povzbudivé.